Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska budeme po delší době stavět nový kolo. Možná jste si mohli všimnout, že Rose vyšli s inovovaným modelem Rootmiller v tomhle týdnu, takže tohle kolo si tady dneska v Pavé Cycles v Praze na Žižkově postavíme. Takže jak jsem říkal, dneska to bude o tomhle tom kole Rose Bikes Rootmiller. Je to inovovaná verze, která vyšla vlastně v minulém týdnu. A o tom, co je na tom kole novýho, o tom si řekneme něco později. Teď samozřejmě půjdeme dovnitř, vyměníme některé ty komponenty, aby to hrálo s mýma sponzorama. A potom si teda řekneme, co je vlastně na tomhle tom kole novýho. Takže vlastně největší změna u tohohle inovovaného modelu je to, že vyrostlo ve velikosti. Teďka jsou všechny, myslím, o nějakých 2,5 cm delší. Já mám tohle kolo v L-ku. Je tam trošku položenější úhel hlavy. Potom jsou nějaký detaily, jako tažení hadic vlastně s tou tady tou hlavovou trubkou. Je to zase trošku modernější, agresivnější endurko. A co se týče designu, tak vlastně na všech rouzech teďka zmizelo to velký logo na té spodní rámovce. Vlastně všechny kola jdou tímhle s tím směrem u rouzu a je to trošku čistější design. Takže jo, teďka už je čas na to přeházet komponenty a poladit to do té finální podoby. Takže jako první věc, kterou změníme na tom kole, bude kokpit, který bude samozřejmě jako vždycky v režii fanu. Jako představec mám připravený tenhle Equalizer Zero, vlastně úplně nový představec v nabídce fanu. Stejně tak i řidítka Upturn, který jsou vysoký. Mám pocit, že tenhle trend trošku ustoupil na nějakou dobu a teď je to zase zpátky, takže tyhle ty řidítka jsou vysoký 40 mm a fan má v nabídce dokonce 55, takže tady na to kolo jsem zvolil tyhle ty nižší 40. Takže tohle jsou první věci, které tam změníme. Hele, originálně jsou ty řídítka 785, takže na endurko je zkrátím o centimetr na každé straně 765, tak abych se vešel mezi stromy a tak dále. Takže řežem. Mezi tím moc něco dělat, ale stalo se jakoby, že nic. OK. Počkej, možná jako trochu ne. No gap. Přesně. Tady to by mohla jít trošku veprostřed a tady to by šlo takhle bokem. Sleduješ to taky občas. To se tváří, že by mohlo být ono. Co se týče kol, tak už osvědčený Alex Rims, tenhle ten model BRD 3. Už je vozím na vlastně freeridejáku i na endurovém kole hodně dlouho a vždycky mě zatím podrželi, takže spoléhám na tyhle ty kola. To je nejdůležitější. Cool. Já bych chtěl tady divákům říct, že 35 stupňů dneska. Já nevím, dokážeš to nějak natočit, jako? Co na tohle to říct? Prostě stalo se, že máme nahozený pláště, ale jsou to dvě zadní kola. Jako, ale dokonce tentokrát já tady mám i to přední kolo, ale z nějakého důvodu vzal jsem si sebou dvě tady ty zadní a nějak jsme si to nevohlídali. Máme nazutý dvě zadňáky a žádný přední, takže znovu a lépe. Nejdřív jsme dali dvě zadní kola, a potom já jsem si připravil přední kolo, ale sundal jsem ten zadní plášť. Takže teďka máme zadní kolo s předním pláštěm a musíme zout tamto a vyměnit ještě ty pláště znovu. Takže fakt se nám to nějak nedaří. Nebo mě, beru to na sebe, Kuba dělá profesionální práci a já to kazím tady. Jindy by se to zdálo jako banální rada. Zadní kolo, zadní plášť. No, je to tam napsaný, tak doufám, že na po třetí už to klapne. Samozřejmě tady na endurku jezdím bez duše, na ostatních kolech, na dirťáku, na freeridejáku, všude, kde vozím jakoby vyšší tlaky, tak vozím duše, ale tady na tom enduru určitě samozřejmě bez dušáky, na to je to nejlepší.
Kdybych jezdil asi víc nějaký závody a kdybych na tom enduro víc drtil, tak bych asi vložku vzadu jezdil, to si myslím, že je dobrý. Ale pro to moje použití zase tolik na tom enduro nenajezdím, takže bez vložky úplně v pohodě. No? No. Mám tady připravený na to tyhle ty pedály, samozřejmě od Fanu, je to model Python. A musím říct, že jsem si je hodně oblíbil, jsou to takovýhle ty nízkoprofilový a s tím novým tvarem jsou fakt superový, máme vlastně na všech kolech, na dirťáku, freeridejáku a teďka samozřejmě i na tomhle s tom novým enduru. Další kousek od Fanu, převodník 32, takže aby to zase o trošku líp ještě vypadalo. Teďka jako mi to připadá fakt pěkný. Ne, že by to předtím nebylo, ale myslím, že jsme to ještě vylepšili. Hele, já si tady ještě stahuju bovdeny tady k sobě, aby mi to nedělalo bordel. No a skoro finišujeme. Myslím, že víceméně máme hotovo, ještě nějaký detaily tady dotáhneme. Hele, tak máme hotovo, díky moc Kubovi. Díky a poslední věc. Už jenom oficialita. Tak máme druhý den a já jsem samozřejmě hnedka vyjel na první test tohoto nového bajku. Hnedka po té cestě nahoru jsem pochopil, jak rozdílný stroje to jsou. Dohledal jsem si ještě ty čísla a zjistil jsem, že jsou tam větší rozdíl, než jsem si myslel. Takže dáme si teďka první trail tady a dole si potom ještě něco řekneme o tom. Vyrazil jsem jenom takhle na lehko lokální kopec, takový jednoduchý trail s nějakýma skočkama, ale myslím si, že na takový první oťukání by to mohlo být úplně ideální. Tak pojďme poprvé do akce na tomhle novém stroji. Tak jo. Nemám ještě ani moc rozbržděný brzdy samozřejmě, takže musím tak fakt opatrně. Je to tady nějaký vytěžený. Nějaký skočky. Ty kráso, trochu moc rychle, nevadí. Zarostlý tady trošku. Taková proplejtačka tady. Patrně. I přes to, že vizuálně se změnilo relativně málo od té předchozí verze, tak co se týče geometrie a jízdních vlastností, tak je tady opravdu hodně jiných věcí a hodně novinek. Asi největší a nejzásadnější rozdíl je úhel hlavy. U toho předchozího modelu to bylo 66 stupňů, tady je to 64 a 2 stupně na úhel hlavy. Jsou opravdu velký rozdíl, je to dost znát, to kolo je výrazně stabilnější. Samozřejmě trochu na úkor nějaký hravosti, ale tohle kolo je stavěné samozřejmě spíš do rychlosti a na nějaký těžší traily. Další věc, že vyrostlo i na dílku, teďka na reach v tom L-ku má 485 mm, to znamená nějaký centimetr a půl navíc a to je samozřejmě taky znát. Na vidli 10 mm navíc, taky trošku rozdíl
ale ty dvě věci, rýč a úhel hlavy, jsou asi úplně ty nejzásadnější rozdíly, které na tom kole teďka jsou. Pak samozřejmě ještě nějaký detaily, který ten rám má nový, je první z nich je tažení těch hadic hlavovkou, což souvisí s tím, že to má i to zasekávání vlastně řídítek, takže vzhledem k tomu, že jsou tady hodně krátký ty hadice, tak nemusíte se bát při nějakém pádu, že by se vám to přetrhlo. Přehazovačky teďka už klasika, ten UDH, ta UDH patka vlastně, přehazovačky, tak to jsou nějaký takový detaily. Je toho tam ještě trošku víc, ale tohle jsou ty zásadní věci. Takže docela velká a zásadní změna, co se týče především té geometrie. Dali jsme si jeden trail, který byl takovej na pohodu, a teď si dáme něco trošku techničtějšího. Tak jo, jedem. Tenhle jsem trail trošku kamenitější. Tak si tady vyzkoušíme. Brzdy pořád nejsou úplně rozjetý. Tak krása. Takže tak na pohodu. Wow, překvapili trošku kláry tam nějaký. Wow. Wow, tady přeskok Žinek. Wow. Tenhle trail jsem docela dlouho nejel, tak si to úplně tolik nepamatuju. A tady je Road Gapík. Wow, s těma prstama čerstvýma, no. Pohoda, OK. Tak jo. Tady prudká pasáž docela teďka. Na těchto těch věcech hodně znát, že to kolo je takový stabilnější, delší, položený ten úhel hlavy. Na tomhle je to fakt znát. Tady v zatáčkách takhle na úzko zase možná o trošku horší. Tak. Huk. Přes spinu nevidím nic. Dobrý. Tak a jsme dole. Yes. Haha. GoPro, stop recording. Tak jo, blížíme se ke konci dnešního videa. Stavba týlenství nový endurový střely Rose Bikes Root Miller a první test samozřejmě. Takže pokud vás zajímá něco o tomhle kole, samozřejmě v popisku pod videem budete mít odkaz na stránky Rose Bikes, kde si všechno můžete najít, včetně geometrií, samozřejmě cen a možností výbavy. Takže všechno to tam máte. A ještě jedna věc, vlastně na začátku příštího měsíce, to znamená na začátku září, budeme rozjíždět takovou větší sérii videí. Bude to docela velký projekt a myslím si, že se máte na co těšit, tak to je jenom takový slib do budoucna. Tak jo, pro tohle video už úplně všechno, doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!